Hello guys! V dnešním videu se podíváme na Adély stream, který včera sledovalo skoro 6000 lidí. Adéla se tam přiznala doslova ke všemu, co za celou svoji kariéru na internetu udělala. Všechna její těhotenství, všechna její potraty, cokoliv, co kdy řekla o své rodině, jakoukoliv alergii a nemoci, kterou kdy údajně měla, tak za to všechno se tady na tohle streamu omluvila. Celý tohle byl podle mě zase nápad jejího manažera Pepika. Jednoduše Adéla by tohle sama ze své vůle neudělala. A za mě Adéla, co teďka všechno jako bude dělat, ať se v něčem bude omlouvat, v něčem bude dělat dobrý skutek, tak všechno to bude nápad jejího novýho přítele. Adéle teď žádným způsobem jako neteče do bod, takže absolutně nevidím důvod, proč ona by se měla jako za cokoliv omlouvat. Jo, prostě mi to k Adéle nesedí. Nebudu to tady okecávat, nejvíce stejně dozvíme ze streamu. Sám jsem ho celý neviděl, takže jsem zvědavý, co všechno tam zazní. A jdeme se na to podívat. Ty krásoť, 1500 lidí. Tak to jo, 1500 lidí, tak to je mazec. Protože jsem si ten potrat vymyslela. Já jsem o tom potratu lhala, já jsem nikdy nepotratila, protože to, co bohužel bývalej řekl veřejně na streamu, tak je to pravda. Já ani nemůžu potratit, protože je mi to ostuda ve 31 letech se k tomuhle přiznávat. Proto to budu v dubnu řešit na gynekologii. Je to ostuda, ale prostě s mým problémem, co mám, proto jdu na gynekologii, to bych musela být panenka Marie svatá, abych otěhotněla. Protože všichni to víme, že prostě u mě nejde otěhotnět ještě, bohužel. Já vím, že to je ostuda skoro ve 31 letech, ale prostě proto jdu v dubnu na gynekologii, aby se to vyřešilo a abych už nebyla. Já to řeknu normálně to slovo, jo, zlato, teď se na mě nezlob, ale já jsem použil jako i znamení tadyhle to slovo. Ale prostě panenka. Budeme upřímní. Je to ostuda ve 31 letech, já se za to stydím. Adélo, není to žádná ostuda. Ostuda je akorát to, jaký halo vždycky bylo s každým novým přítelem, jak tě úplně na sračky, ty vole, že si potom nemohla ani pomale chodit, jak každý tvůj přítel měl takovýho lofase, jak spolu spíte každý den, Honzovi si na streamu brečela, ty vole, že to potřebuješ, ať jde s tebou domů, a ty tady jako reálně řekneš, že seš pana a že si v životě asi jako teda sex neměla. Na druhou stranu se nedivím, kdo by s tebou chtěl mít sex, ale že nám tady 3-4 roky vykládáš, jaký máš sexuální život s každým přítelem, a pak tady takhle řekneš, že je ostuda, že ve 31 letech seš ještě pana, kamo, není to ostuda. A uvědom si, Adélo, že to není ani flex, ty vole, že když si najdeš novýho přítele, vole, tak hnedka spolu jako proprcáte všechny noci. Je to absolutně normální ve vztahu, jen ty z toho vždycky potřebuješ dělat úplný halo a nějakým způsobem se tím jako chlubit, že spolu máte sexuální život. Nebo já mám rybu a absolutně nemůžu mluvit. Jednoduše se, Adélo, klidni v tom, co na internetu říkáš, a nikdo žádný tvoje těhotenství netěhotenství řešit nebude. Většinou nějaký halo kolem tebe se vyvolá kvůli tomu, že ty o tom mluvíš, že ty z toho uděláš drama. Takže v určitých tématech prostě jenom drž hubu a nelži. Je to hrozná ostuda ve 31 letech, jo? Mě to štve, protože já bych v budoucnu chtěla mít miminko, že s tím problémem, jestli ho nezačnu řešit, nikdy těhotná ani nebudu. Ani nebudu prostě žít normální život. Takže proto přítel mě odveze do Příbramy na moji gynekologii, teda do Příbramy. Já v tom mám bordel, protože některý doktory mám v České Lípě, některý doktory mám v Příbramy, protože ty mý doktoři jsou prostě fakt super, jsem s nima spokojená. Do České Lípy mě odveze můj přítel, protože tam mám svého skvělého gynekologa a musím se prostě na gynekologii nechat vyšetřit. Bohužel, musím. Protože máte všichni pravdu, co jste mi psali, že na ty kontroly na gynekologii musím chodit. Máte, holky, pravdu. Lásko, jestli jsi mi něco poslali, já nemůžu stopovat stream, protože lidem se to pak seká. Je to něco důležitého? Jo. Takže holky, máte pravdu, měla bych jednou za každých půl roku chodit na kontrolu na gynekologii, máte prostě pravdu. A abych mohla prostě normálně žít sexuální život, budeme upřímní, protože mi to taky spousta lidí píše. Adélo, ty můžeš normálně žít jako sexuální život. Já nevím, kam ty na ty svoje bludy chodíš, prostě, že nemůžeš tady tohle z toho, že jsi alergická, protože ti něco nechutná, kamo. Co se ti musí odehrávat v hlavě, vole, abys tohle řekla? To, že nechodíš pravidelně na gynekologii, jakoby prevence je důležitá, ale věřím, že Adéla není jako jediná, která to jakoby nedodržuje, že spousta lidí prostě jako nechodí na nějaký pravidelné prohlídky, ale jestli ty máš jako nějaký problém se svým tělem, tak o to je to ještě zarážející, že se to nesnažíš jako nějak řešit a jen prostě jako ty jenom vykládáš, jak s každým přítelem prcáš, pak brečíš, že nedokážeš otěhotnět. Mezitím je teda ještě lež, že si otěhotněla a celá aféra kolem tvýho těhotenství vždycky skončí tím, že se omluví, že si lhala. A to, že tady mluvíš o tom, že pravidelně začneš chodit ke gynekoložce, už taky není poprvé, co si o tom mluvila, mám pocit, že už si o tom mluvila, kamo, třeba v tomhle tom případě po čtvrtý, a jak vidíme, stejně se nic jako nemění, ale teďka máš Pepika, takže se to třeba začne řešit a Adéla bude za půl roku těhotná.
že ten chlap se mnou prostě nebude, když nebude i sexuální život v tom vztahu. Máte prostě holky pravdu, no. Chlap nebude s holkou, s kterou nemá i ten, i po té stránce vztahu sexuální život. Ať si každý říká, co chce, prostě sex ke vztahu patří a je důležitý. Prostě když vás s partnerem nebude bavit sex, bude to věc, která pravděpodobně ukončí váš vztah. Věřím, že sex pro spoustu lidí není priorita a ano, dá se asi podle mě žít ve vztahu, kdy spolu máte sex jednou za měsíc, ale každý člověk má nějaký potřeby a prostě sex ke vztahu patří. Takže to je taková věc, ve které můžu s Adelou souhlasit. Je to ve vztahu důležitý, ale ne pro každého je to priorita. Já to musím prostě vyřešit, takže v dubnu jdu na gynekologii. Konečně jsem se dokopala, objednala jsem se i k psycholožce, takže budu s psycholožkou řešit svůj psychický problém, jo. A proto jsem se chtěla všem maminkám, všem tatínkům, co při těch ženských jsou, omluvit za to, že jsem lhala o potratu. Byla to velikánská chyba. A teď to moc dobře vím, že to fakt byla chyba. Nevíš nic, Adel, ty si neuvědomuješ. Ty prostě řekneš jen to, co lidi momentálně chcou slyšet a za půl roku uděláš úplně tu samou věc. Vsaďte se. Za další, chtěla jsem se omluvit, to je velikánská chyba, protože mi to řekl pan záchranář a ten o tom, co jako ví, když mě nevyšetřil v té sanice. Nevyšetřil mě, neudělal mi odběry, nic. A na psychiatrický ambulanci, kam mě odvezli. Taky mi neudělali odběry nic, tak jak můžou říct, že mám panickou ataku? Panická ataka se zjišťuje, že ti odeberou krev. Já teda nejsem jako doktor, jo, co já o tom můžu vědět, ale řekl bych, že z krve se zjišťují daleko jako jinačí věci, než to, že máš jako panickou ataku, která se jako projevuje tím, jak se chováš. Je to podle mě nějaký jako psychický problém, který se absolutně neřeší tím, ty vole, jestli ti udělají nebo neudělají odběry, Adélo. Můžete mi reálně říct, jak ta holka přemýšlí? Kamo, jak tě tohle napadne? Já se omlouvám, že jsem lhala o tom, že mám panickou ataku. Ale mě to řekl záchranář sanice, jak mě odvezli tenkrát z té hospody, jak jsme se hádali s bývalým. A řekl mi to psychiatr na pohotovosti. Ale jak oni to můžou vědět, když mi neudělali odběry? Máš jenom strach. Neudělali mi vyšetření. Ježiši! Děkuju za pusinku. Kolik vás tady je? 2600 lidí. Adela dělá, kdyby to bylo na jejím streamu něco jako neobvyklýho, kámo, ty tam máš běžně litr a půl, 2,5 litru. Co teď děláš? A k té panické atace já jako věřím, že jsi to mohla prožít. Pak jde jako o to, jestli ti to nějak jako diagnostikovali, ale jak říkám, nejsem doktor, já o tom nic nevím, takže se tady o tom nechci moc rozpovídávat. Jen tady tak jako nakousnu vždycky takový můj pohled, jak by to mohlo fungovat, nefungovat. A už radši mlčím. Prostě jsem se chtěla omluvit, protože prostě mě to je trapný. Přítelé prostě začínají psát opravdu nemocný lidi, který prostě ze mě, jak si vymýšlím ty svoje choroby, mají prostě psychické problémy. A to já nechci, tohle to já jsem nechtěla. Já jsem těm nemocným lidem, co mají plácnu rakovinu, mají doopravdy panické ataky, doopravdy mají prostě migrény a tak dále. Já jsem nechtěla prostě tohleto. Já jsem tohleto nechtěla, já jsem těm doopravdy nemocným lidem nechtěla přivodit psychické problémy kvůli mě. Já si myslím, že si těm nemocným lidem reálně nepřivodila žádný psychický problémy. To, že ty seš debilní a vymýšlíš si prostě jakoukoliv nemoc, ty vole, kterou můžeš mít, kamo, ty seš chodící hypochondr. Tobě reálně nic není, nebo nic není. Věřím, že ti něco je, ale ne to všechno, co ty tvrdíš. A myslím si, že těm lidem úplně nešlo o to, že jsi jim způsobila psychický problémy, ale že si vymýšlíš něco, co ti není, a reálně někteří lidi prostě na to trpějí a ty z toho děláš úplně nějakou jako jednoduchou věc. Doslova to zlehčuješ, jako vymýšlet si to, že máš na něco alergii, když na něco alergii nemáš. Seš hloupá, Adélo, seš jako hloupá, že si ani neuvědomíš, o jaký princip těm lidem jde. Já jsem tohleto nechtěla, já se moc omlouvám. Tohle jsem nechtěla. Já jsem jako omlouvala, že jsem si vymýšlela ty nemoce. Pak se za to moc omlouvala, že jsem si vymýšlela potrat. Byla to největší chyba, co se mohla udělat. Vymýšlet si potrat. Vymýšlet si nějaký diagnózy, když jsem dlouho nebyla u doktoru na vyšetření. Proto v dubnu budu mít náročný měsíc, protože jsem objednaná na gynekologii, jsem objednaná k paní psycholožce, ještě se objednám k psychiatrovi. Jo. Jsem objednaná, já si to nepamatuju, já těch doktorů mám strašně moc. Jo, ještě se musím objednat k obvodňákovi na ten duben a ještě se musím objednat na kardio, kam musím s tím srdíčkem nemocným chodit. A ještě se musím objednat na oční, já přemýšlím. Jo, a na alergologii ještě, a to je asi všechny doktory, co já navštěvuju. Takže jsem se chtěla maminkám, tatínkům, co si zažili prostě doopravdy potrat, fakt těžce nemocným lidem, jsem se chtěla omluvit, že jsem si vymýšlela potrat.
že jsem si vymýšlela panické ataky, že jsem si vymýšlela ty choroby a já bych vám tady chtěla něco ukázat, protože já některé určité alergie opravdu mám a já bych vám chtěla přečíst, co mám alergie, až najdu tu zprávu. Adela opět stropila scénu, která já jí nevěřím, že reálně brečela. Jakože ona 10 vteřin reálně dělá, že brečí a za 2 vteřiny je úplně dobrá. Nedělej to, Adelo, když ho neumíš dobře zahrát. Vyser se na to. Jo, ještě vám chci přečíst, že doopravdy nekecám, tady mám zprávu z neurologie. Jo, vidíte, ještě na neurologii se objednám. Já opravdu mám neepileptický záchvaty, já vám opravdu nelžu, já mám neepileptický záchvaty neurologie. Pacientka sledována pro PNES, nyní kompenzována v péči psychologa a psychiatra. A brala jsem normální lék, co je na normální epilepsii, brala jsem Lamotrix. Brala jsem jeden ráno, jeden večer. Vrozená, a tady máte o tom srdíčku. Vrozená srdeční vada, operace v 5 letech, sledována kardiologii v Příbrami, takže tam se musím taky objednat. Alergická diatéza, alergie potravinová, což je blbost, protože já lepek normálně jíst můžu. To je blbost, co mi tam ta neuroložka napsala, to je blbost. Já lepek normálně můžu. Já jsem vám chtěla najít ten papír, kde mám napsáno, jaký ovoce opravdu nesmím. Takže doktorka Adéle napíše, že nemůže lepek. Podle Adély je to blbost, ale když jí napíše, že má neepileptický záchvaty, tak ty doopravdy má. Nevyznám se v tom, což si myslím, že jako spousta lidí a tím pádem, jak jim to Adéla jako podává, tak to působí, že to je nereálný. Že prostě doslova lže o každém slovu, který vypustí z huby. Já tady mám někde v těch papírech, moment, vypsáno, jaký ovoce fakt nesmím jíst. A myslím, že mezi nimi byl ananas a jahody. Protože co si budem, jahody a jablko jsou nejvíc alergenní, prostě dvoje ovoce, vydržte. Tady zase, srdeční vada v mládí po operaci, takže srdeční vadu, to opravdu jsem měla to operovaný srdíčko a mám tady 2 kovy, to si fakt s tím srdcem se nevymýšlím. A nevymýšlím si ani, to říkala i tenkrát moje ségra na tom streamu jednou, že opravdu mám neepileptický záchvaty. A že opravdu jsem měla operovaný srdíčko. Tady ty 2 věci jsem si nevymyslela. A to, že mám problémy a že musím chodit na hematologii, že mám problémy s červenýma krvinkama a se železem. To si taky nevymýšlím. To tady mám takových papírů z hematologie. On není problém v tom, že si to nevymýšlíš. Problém je v tom, ty vole, že ty každýho vyzveš do kleše. Pak když se to má teda začít nějak realizovat, tak ty z toho couvneš, že jsi to tak nemyslela, začneš se vymlouvat právě na to nemocný srdíčko. A ty se pak, Adélo, divíš, že ti to reálně nikdo nevěří. Ty si doslova vymyslíš jakoukoliv nemoc, ty vole, která se ti zrovna hodí do krámu. A pak jsi strašně překvapená, když ti lidi nevěří to, že jsi měla operovaný srdce. Zamysli se nad tím už, jak se chováš a jak vystupuješ, co říkáš na internetu a proč tě ty lidi nemají rádi a nikdo ti nevěří. Že tam musím zavolat, hele, tady mám ty ovoce, co nesmím, jo? Alergie, zinat, to jsou jedny antibiotika a tady mám to ovoce. Teď vám přečtu, co nesmím. Potravinové, jahody, ananas, jablko, hrušky, rajčata, česnek, rybíz, oříšky, chlor, komáři, sprchové gely. Ale já na to kašlu, protože já nechci smrdět, já chci svýmu chlapovi vonět, takže já na to kašlu, i když mě, jako je pravda, že včera mě mega svědilo tělo, co si budem. Co si koupit nějaký šampony, které jsou proto vhodný, na který nebudeš asi alergická. Existují šampony, které mají neutrální pH, které nejsou ničím navoněný, které nejsou nijak jako závadný pro tvý tělo. Neskoušela ses po takových šamponech dívat, zajít si do lékárny, ty řekneš, že na to sereš, protože nechceš smrdět, kámo, a přitom je tak jednoduchý všechno, ty vole, jak ty bys mohla věci řešit. Jen prostě ty nemáš žádný myšlení, ani logický, vole, ani ostatně si existujou. A to je doslova tvůj jediný problém. Já stejně, když na to mám alergii, tak používám sprchový gely. Ale včera mě po tom sprchovém gelu svědilo sice tělo. Oni jako existují, to mi taky psala v minulosti nějaká holčina, že pro alergiky existují speciální sprchový gely. Jenomže já nemám prachy na to, aby si ten drahý sprchový gel koupila, co je pro alergiky. Nevím, na co reálně můžeš být jako alergická v těch šamponech, asi na nějakou určitou složku, ale ty vyhazuješ takový prachy za takové hovna. Ty kdyby si po každém nákupu, ty vole, nekoupila jednu obrovskou tašku, která stojí 40 korun, vole, na jeden skurvený hřeben, tak si ten šampon můžeš dovolit. Ty si kupuješ Sajos, vole, takovýhle drahý jako šampony a pak řekneš, vole, že si nemůžeš dovolit nějaký nealergický jako šampon. Ty seš debilní naprosto. A na to nemám prostě. To se kupuje, myslím, že v lékárně, jestli se nepletu, ten speciální sprchový gel pro alergiky, ale já na to nemám, to je moc drahý. Takže já používám normální sprchový gel, i když na něj mám alergii. A ještě tam mělo být na
napsáno. Já nevím, ale když jako sledujete Adély Holly, tak ona jako doslova si koupí deodorant a za dva další Holly si koupí další deodorant. Adéla to podle mě používá, vole, jak voňavku na hajzl a ten dáč na sebe stříká, vole, půl hodiny. To samý podle mě takhle funguje jako i s tím sprchovým gelem u ní. Ona podle mě vyplejtvá jako půlku lahve, vole, na jednu sprchu. Věřím tomu. Já mám ještě, protože tenkrát se mnou byla, jestli si to dobře pamatuju, sestřička u obvodňáka. Já jsem se osypala ve vlasech, po rukách jsem se osypala, osypala jsem se po celém těle. To má, ale zase na jednu stranu, má přítel výhodu, že mu to nesežeru, že mu to nesním prostě. Já mám alergii prostě na čokoládu a kakao. Takže já když jdu třeba do cukrárny, já si musím dávat něco, v čem není kakao a čokoláda prostě. Protože to jsem tenkrát byla tak osypaná, že jsem normálně nešla ani do školky. Jo, dostala jsem, já nevím, jestli to přítel zná, dostala jsem takový pudr, který jsem si musela namazat po celém těle, jestli víš, co myslím. Takový pudr jsem si musela namazat po celém těle, jak jsem se po těch alergích osypala a nešla jsem do školky, byla jsem zavřená prostě doma a mazala jsem se pudrem celé tělo. Takže já jsem se tady prostě maminkám a tatínkům, co zažívají prostě miminka, co se jim narodějí, nebo zažili prostě porod, jsem se prostě strašně moc chtěla omluvit za to, že jsem si vymýšlela potrat. Byla to největší krávovina světa, co jsem mohla kdy vypustit z té svojí nevymáchané hubičky. A chtěla jsem se moc omluvit všem nemocným lidem, že jsem si vymýšlela choroby a že jsem si vymýšlela prostě panické ataky. Já bych chtěla poprosit tady, co mám odběratele, jestli s tím mají zkušenosti. Protože prostě já se přiznám, klidně se vysmějte, i když mi bude 31 let, ale já mám prostě strašnou fobii, strašný strach z doktorů prostě, já se bojím jehel a prostě mám strach z doktorů prostě, já za to nemůžu. Strach z doktorů, Adélo, je naprosto normální. Já nerad chodím do nemocnice, když musím, vole, na nějaké vyšetření, nevím, kdykoliv, cokoliv. Taky nemám rád jehly, vole, tak se na to nečumím, vole, když mi něco píchá do ruky. Ty na jednu stranu řekneš, že máš úplně nejlepší doktory, vole, v České Lípě a Bůh ví kde všude, a pak tady začneš brečet, že nemáš ráda doktory. Se bojím jehel a doktorů, ale vím, že k těm doktorům musím, ale mám prostě strašný strach z jehel u těch doktorů, z těch odběrů. Ale vím, že k těm doktorům musím, no mám prostě panický strach prostě z doktorů, mám prostě po těch, jak jsem byla třikrát už napadená na ulici, tak mám prostě strach chodit prostě ven, protože lidi mi pořád vyhrožují, že mi napadnou venku. Adélo, ty si doslova sama o to říkáš. Ty seš furt na streamu, jak si nikdo nic k tobě nedovolí, vole, že to jsou jenom keci přes internet, a pak tady brečíš, že se bojíš jít ven, protože tě lidi, vole, třikrát napadli. Můžeš si to, Adélo, sama, za tohle ti nikdo reálně litovat nebude. Já mám prostě strašný strach prostě sama chodit ven. Nemám panickou ataku, jenom mám prostě strašný strach po tom, jak jsem byla fakt napadená na té ulici. Mám strašný strach prostě chodit ven, protože já se bojím lidí, že mi něco kvůli té minulosti venku udělají. Mám prostě strašný strach s... Neplakej. Promiňte. Neplakej, to bude dobrý. Sklidni se. Já se obovala, já mám prostě... Adélo, neslintej! Kámo, mě se úplně extrémně navalilo. Já budu blejt. Adélo, to už nedělej. Kvůli tomu, co se mi v minulosti stalo, jak mě tam ty tři kluci nechtěli tenkrát, tak jsem chtěla jít do Pepka na Plavecky, nechtěli mě pustit to. Já se k tomu nerada vracím, protože to se mě tenkrát zastával i si mi žádná vědou. Ale jak mě dali před ten ksich, ten telefon, ukaž nám zoubky. A tam to, jak říkali, já se prostě bojím. Já se bojím chodit ven prostě. Sklidni se, Adélo. Sklidni to, ty vole. Ani Pepíkovi to nepřišlo tak hrozný. Mně to přijde strašně hraný, já se prostě jako omlouvám, nevím, nevěří mi to. Sklidni se. Ale říkám, já chci prostě, abyste mi věřili, že to myslím upřímně tu omluvu, že jsem si vymýšlela potrat, že jsem si vymýšlela prostě ty nemoce. Jo, tady můžete vidět, vidíte? Prostě nevymýšlím si ty slzy a chtěla jsem se fakt omluvit všem nemocným lidem, co opravdu mají ty nemoce. Já se omlouvám, já jsem vám nechtěla způsobit psychický problémy. Já jsem nechtěla, aby vy, co jste opravdu nemocný, abyste kvůli mě měli ještě psychický problémy. Promiňte mi to. Mě to je moc líto, že jste opravdu nemocný, moc mě to mrzí. Já si v dubnu objedu všechny ty doktory a až budu mít v roce.
aktuální papíry z roku 2024, tak vám ty papíry tady ukážu, že opravdu mám operovaný srdíčko nemocný, opravdu mám neepileptický záchvaty a opravdu se musím léčit na hematologii se železem a s červenýma krvinkama a že mám problémy s menstruací. Tady ty tři nemoce já doopravdy mám. Ale to ti reálně nikdo nebere, jestli je máš nebo ne. Ale nechovej se ty vole tak, jak kdybys je neměla. Ty doslova, když jsi měla jít do jakýhokoliv rozhovoru na jakýkoliv pohovor, nevím co všechno, tak ses vymluvila na to vole, že máš zrovna menstruaci. Kdykoliv. Ty máš doslova menstruaci 29 dní v měsíci. Nejhorší je, že ti to člověk prostě nevysvětlí, jak debilně působíš. To si fakt nevím, ještě mám to tady v těch papírech, že mám opravdu tady ty tři nemoce. Srdíčko mám fakt děkuju za odběr. 5800 lidí! 5800 lidí kouká na mě. To si děláte srandu, čemu za to vděčím? Já fakt jenom doufám, že někdo to natáčí a dá to na YouTube. Prosím, doufám, že to někdo natáčí celou dobu a dáte to na YouTube. Jenom jsem chtěla říct, prostě já to tady zopakuju a pak už se k tomu nechci vracet. Na epileptický záchvaty, srdeční vadu a ty dva kovy tady v těle. Jo, a problémy s těma červenýma krvinkama, s tím železem a co se týká ohledně menstruace, což je hematologie, to já opravdu s tím problémem mám, takže co se týká hematologie, tam si zítra zavolám, protože na ty infuze prostě já nemůžu, já po těch infuzích, já nejsem schopná ani dojít na autobus domů, nic. Na hematologii mi předepíšou na to železo prostě prášky, budu užívat prášky na to železo. Objednám se ještě na kardio, ještě se objednám na oční, na ten duben. Já si to chci všechno objednat v dubnu, ty doktory. A ještě se objednám k obvodňákovi na vyšetření. Ale jinak na gynekologii, k psycholožce, jsem už na ten duben objednaná. Takže nebojte se, všechny doktory si titanu. Běhám a všechno bude v pořádku a budu mít černý na bílém, že jsem zdravá, že už mi nemusíte tady urážet, že jsem nějaká špína nebo tamhleto, protože budu mít papíry od doktoru, že jsem prostě zdravá, jakoby. Jo, alergologie ještě, ale tam nevím, jak to funguje, protože já vím, že na jaře a v létě už se takový ty jehličky na ty ruce už dělat nesmí na jaře a v létě. Tak nevím, jak to tam bude a hlavně počítejte s tím, že na alergologii jsou dlouhý objednací termíny. Na alergologii to trvá, než vás objednají. A hlavně já poprosím přítele, i když jsem do toho strčila prachy, to nevadí. Víte, co to je? Že víte, co to je? Koukejte, co udělám s tou krabičkou. A víte, co je tohle? Já to teďka dám příteli a on to vyhodí. A až budu mít červený na bílém, že mám astma, pak si to můžu začít používat. To, že jako zmáčneš krabičku, já ani nevím, jak to teď jako okomentovat, já jsem úplně jako v šoku, že Adela zmačkala krabičku. Jako je hustý, že Adela ty vole na truci lidem prostě přestane používat, ona to nepřestane používat, ale že jako dokáže to nebudeme černý na bílém, tak to prostě používat nebude, aby jako, já ty nikomu neškodíš reálně, jako to, že si vymýšlíš jako to astma. Těm lidem jde o princip toho, že oni tu nemoc jako doopravdy mají. Není to prostě jednoduchý žít jako s astmatem a ty si tady prostě vymýšlíš hovna, vole, že máš astma, přitom ho nemáš. Chápeš ten princip, o kterým těm lidem jde? Můžeš to vyhodit. A přítel prostě to. No, já nevím, ještě co jsem chtěla říct. Potrat jsem se omluvila za ty všechny nemoce, co jsem si vymyslela, jsem se omluvila. A za panické ataky jsem se taky omluvila, nemám je. Jo, a ještě jsem chtěla říct jednu věc, že máte pravdu s tím pejskem, měl by chodit častěji na tu travičku, protože pes potřebuje chodit i na trávu. Já vám tady všem slibuju, že s pejskem budu dělat delší procházky, nebudu s ním chodit jenom po chodníku, ale budu s ním chodit i do toho parku na travičku, aby ten pejsek měl i tu travičku. A tady, jo, a ještě jedna věc jsem vám tady chtěla říct. Já jsem vám tady chtěla všem jenom strašně moc slíbit, že co se týká mého přítele, nemusíte mu psát, jo? Nemusíte se o něho bát, já jsem vám tady chtěla slíbit, že já se opravdu změním, změnila jsem se a příteli se budu chovat hezky, budu ho poslouchat, jo? A
dám přítelovi taky takovej život, aby on byl spokojený a šťastný, zamilovaný prostě, a aby byl pyšnej přítel na to, jakou si našel prostě přítelkyni. Chci se změnit i co se týká toho vztahu. A říkat, že jsem těhotná, budu, to jsme se taky s přítelem domluvili, to bude nejlepší, protože test nikdy není prostě stoprocentní. Je to pravda, testy nejsou nikdy stoprocentní. Stoprocentní je gynekologie. Jednou, až budeme s přítelem třeba, já nevím, po kolika letech on bude chtít se mnou rodinu. Třeba po roce, po dvou rokách, dejme tomu asi, viď? Tak budeme moc na to myslet, zlato, viď? Po roce, po dvou rokách třeba, lásko. Pepik to úplně odignoroval, radši kámo, nechce ti na to odpovídat, nechce s tebou rodinu. Nevím, jakoby řekl bych, že za mě jsou testy 100%, nebo takhle, nic není asi jako 100%, ale nemyslím si, že vám testy jako ukáže, že jste těhotný, ty vole, po každý, jako u Adély to bylo po každý, když se ten test dělala, tak byla těhotná. Nemyslím si, že je taková chybovost zrovna jako u Adély. Po kolika letech třeba jako to pro nás bude dobrý, jakoby začít uvažovat nad rodinou, po roce, po dvou krokách, tak viď, no, tak jsme se domluvili s přítelem, že... Adéla ho ani nenechala prostě odpovědět, jakože si tak to bude a jestli nevá, tak si zvá kufry a jde pič. Protože testy nejsou prostě 100%, že až se budeme chtít začít snažit o dítě, já zjistím, že jsem těhotná, to jsme se fakt domluvili s přítelem, to je jediné, co mi dovolil, že vám řeknu, že jsem těhotná, až opravdu, teď mě dobře, jsme to poslouchej, až opravdu mít v ruce fotografii od gynekologa z ultrazvuku. A až tehdy budu mít tu fotečku z ultrazvuku, že opravdu jsem těhotná, pak můžu tady vyprávět po internetu, že jsem těhotná. Ale dokud nebudu mít vyřešený svůj problém na gynekologii, tak se ani o dítě snažit nemůžeme. Já musím vyřešit to, abych nebyla už... Já, lásko, promiň, ale já to říct můžu, protože bohužel on to taky už bohužel řekl. Ale prostě je tam takový problém, že provozovat ve vztahu mezi 18 a plus nemůžeme prostě. A bez toho, a ty ženský, co mi to píšou, mají pravdu. Bez toho vztah dlouho nevydrží prostě. Tak to prostě bohužel je. Takže já musím na tu gynekologii, jo, abych se prostě nechala vyšetřit, zjistila, že jsem prostě v pořádku a pak můžeme prostě začít užívat si normálně vztahu jako všichni ostatní. Takže tak, takže ještě jednou se všem rodičům omlouvám za to, že jsem si vymýšlela potrat. Podle mě si Adéla myslí, že když jako řekne před tou větou, že to je 18+, tak všichni, kterým je pod 18, tak udělá jako la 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 la. Adélo. Ne. Byla to největší krávovina světa. Omlouvám se všem, že jsem si vymýšlela panické ataky. Nevím, proč mi to ten záchranář řekl, když mě ani nevyšetřil. Nevím, proč mi to řekl na té psychiatrické ambulanci, když mě nevyšetřili. Co? Já mám prostě jenom, a to přítel, on viděl asi na internetu, se k němu asi dostali ty napadení. Prostě jak tam říkal to něco prostě, jestli jim ho prostě a ukaž mi zoubky. Jak se mě i Sibiřan zastával na tom videu, já se prostě od té doby, a ještě jedny mladí mi stříkli tenkrát pepřák do ksichtu. Jo, takže já se po tady těch napadeních prostě bojím chodit ven, já se bojím z toho, protože lidi mi pořád chodí zprávy, vyhrožují mi. Já se prostě bojím sama chodit ven, prostě se fakt bojím sama chodit ven, prostě mám... Ale za to si můžeš jenat ty sama, Adélo, doslova nikdo by ti nic nedělal, ty vole, kdyby ses nechovala na internetu tak, jak se chováš. Ty lidi k tomu doslova vybouzíš, já neříkám, že to je správně, že to dělají, ale bohužel si za to můžeš sama. Prostě mám strach z toho já mám prostě strach z toho chodit ven a vy mi říkáte, že jsem špína, že jsem furt zavřená doma v bytě. Ale vy se mi divíte, že se bojím chodit mezi lidi, vy se mi divíte, když jsem byla už několikrát napadená, vyhrožujete mi a tak. Prostě jsem se chtěla všem rodičům, všem, co jsou doopážně, nebudu teďka s někým streamovat, budu teďka vypínat. Jsem se chtěla prostě všem nemocným omluvit, že jsem si vymýšlela tady ty nemoce, byla to největší chyba. Já vím, že si ponesu následky do konce života, že mi to budete sežrávat do konce života, ale doufám, že vy, co mě máte rádi, nebo někdo třeba na mě změní názor, ale fakt se omlouvám. Můžu říkat, že jsem nemocná, že ty nemoce mám, až budu mít v dubnu po všech vyšetřeních. Jenom jsem vám tady chtěla ukázat papír, že ty tři nemoce jsem se nevymyslela a ty opravdu mám. Takže. Jediný, k čemu se přiznávám, než to vypnu, jediný, k čemu se přiznávám, co doopravdy mám, měla jsem operovaný v 5 letech srdeční vadu, mám nemocný srdíčko, já to ukážu jenom trošku, no to je vidět až stejně ke krku. Ty řetízky mi tam překáží, to stejně uvidíte. Vidíte tady tu jizvu? To je od toho srdce. A ta jizva mi vede takhle až sem. A tady mám mateřský znamínko z té operace. Mám srdeční vadu. Tady mám opravdu kvůli tomu srdíčku dva kovy.
Takže musím být sledována na kardiu, kam se objednám. Mám opravdu, opravdu neepileptický záchvaty, ale to musíme s přítelem zaklepat, protože už jsem je strašně dlouho neměla. A musím se léčit s práškama, nemůžu ty infuze prostě. Na hematologii, protože mám problémy prostě s holčičíma problémama, jaký mám. Mám problémy, mám nedostatek železa, nedostatek červených krvinek, ale jinak se prostě omlouvám, že jsem si vymýšlela potrat, omlouvám se, že jsem si vymýšlela všechny nemoce a víte co? Já mám nápad. Když se tady takhle už vyjadřuju, doufám, že to přítel ještě uslyší, než půjde kouřit cigaretku. Zlato? Zlato? Jo. A víte co, já to skloubím dohromady, protože v tom má pravdu bohužel i moje rodina, která se za mě stydí. Omlouvám se za všechny lži za svoji kariéru, co jsem kdy řekla. Za všechny lži se omlouvám. Co? Omlouvám se za všechny lži, co jsem kdy v životě řekla, hlavně ohledně mojí rodiny, to jsem fakt podělala. Ty všechny lži ohledně mojí rodiny, to jsem fakt podělala. A slibuju vám, a přítel mě bude hlídat, protože my chceme si udělat mezi sebou smlouvu, že mi bude dělat manažera ohledně mojí práce. Smlouvu, že Pepik bude dělat Adele manažera. Já nevím, jak na to reagovat, kámo, prostě jak tě tohle napadne. Ty jsi reálně platila i Davidovi, platila si Honzovi, nebo co to je? Podle mě si ti dva neuvědomují, že jako to, že šeptaj, oni teda nenašeptává Honzo jako nic špatného, jo? Ale působí to jako přinejmenším strašně vtipně, protože Adela, jakmile nebude mít někoho za prdeli, tak ona neudělá doslova nic. A bude to i podepsaný? Že mě bude hlídat, abych už v životě nezalhala, aby vztah prostě mi fungoval s přítelem, vy jste mě začali mít prostě rádi, přestala jsem být bizar a byla jsem, já bych se jednou chtěla být, abyste mě měli rádi, jako máte rádi třeba Aničku Šulcovou, jako máte rádi třeba Domču Aláči, jako máte rádi třeba Stejka, jako máte rádi třeba Taryho a tak, abych nebyla bizar, abych byla prostě normální tiktokerka, normální influencerka, normální youtuberka a pryč s bizárem. V životě tě nikdo nebude mít tak, jak tyhle ty lidi a ty nikdy nebudeš mít normální content, ty prostě, ač to bude znít hnusně, tak prostě seš taková jiná vzhledem, seš jiná chováním, takže cokoliv, co ty prostě jako uděláš, tak prostě bude bizár. Jako jasně neříkám, některé hlášky zase vymyslím, některé hlášky byly super, třeba to však v pohodě, anebo upadla už Markéce hlava, to byly super hlášky, nebo fabluio slash, stretch it, fabluio slash, stretch it, high, shy, live, gloss, jak to trefila Ivča, děkuju moc, tady ty moje hlášky jsou prostě in. Adele, ty hlášky udělali lidi, tady ta písnička vznikla z toho, že někdo to jako zremixoval ten tvůj hlas. To není jako to, že jsi to vymyslela ty, že bys jako to měla promyšlený, že řekneš tohle a lidi to budou používat. Takovou tu největší slavu máš, Adelo, jako za sebou svým způsobem a opravdu nějaký jako tvoje trendy hlášky nevznikly z toho, že jsi to měla jako předem promyšlený a že jako nějaký ještě vymyslíš. A vymyslím nový hlášky, které budou fakt super, počkejte. Tak to bude trvat dlouho. Pan Network, vy se prosím nevyjadřujte a nekažte mi tady to vyjadřování, děkuji. Vy se fakt, pan Network, vy se vůbec nevyjadřujte. Já budu ukončovat tady ten stream, protože jsem jakoby teďka psychicky v rozpoložení, úplně prostě za sebe v háji. Musím se hodit do klidu. Ale než to ukončíme, já bych tady chtěla těm lidem, co mě mají rádi, udělat radost a já pro vás zapnu meditaci. Napište odběratele, jestli chcete si dát se mnou, než to vypnu ten stream, rychlou meditaci. Já se potřebuju uklidnit prostě a ta meditace mě uklidní. Budem meditovat. Je! Yeah! Ahoj, Jenny Rain. Určitě, Adelko. Milujeme tě. Verčo, ahoj, koťky, moc ráda. Já zapnu Macbook a dáme si, ano, meditace. A dáme si rychlou meditaci. Jenom musím zprovozit Macbook, abych pustila tu indiánskou hudbu. Je, teď jsem si málem rozbila brýle. Jo, takže všichni chcete meditaci. Tak já zapnu nějakou indiánskou hudbu a dáme si meditaci. Tak, dáme si teda meditačku. Už vidím vlky. Jo, jak jsem mluvila o tom lese. To je taková rozlučka na dobrou noc. Indiánská muzika.
Uvolníme čakry. Přesně, prostě šlo menší světlo, a není tak velký. No, meditace musí být menší světlo, prosím. Počkej, na tom jak tam nebyl přítel, abyste mě věděli. 2400 jste viděla, jako já jsem měla 5800 lidí na streamu, to je něco úžasného. Pojďte jdeme meditovat, děvčátka, připravte se, a jestli mám nějaký kluky, co... Ahoj, mám tě ráda, nebreč. Je, lidi, mě píše Makina, co byla si šajnou, to je hezký. No nic, měla Makina názor, to je hezký. Ježíš, to je hezký. Děkuju za růžičku. Nedržte se pořád vysoká. Já tu meditaci prostě potřebuji, jdeme na to. Koukám, že v tomhle streamu není zaznamenaná meditace. Jestli tu meditaci najdu, tak vám musím hodit. Momentálně si projíždím TikTok a cokoliv a žádnou meditaci nevidím. A nebo si představte, jak sedíte na pláži u moře a pijete piňa koládu a uvolníme svoji čakry, svoji mysl a dáme ze svého těla pryč toho zlého. Já věřím tomu, že reálně na Adélu muselo změnit. Já nevěřím tomu, že na Adélu někdo jako změnil názor. Na Adélu prostě nezměníte jako názor, pokud jako si uvědomujete a vidíte, co reálně jako dělá. Jsem zvědavý, co se dozvíme v dubnu, co Adéle doopravdy je a co jí doopravdy není. Děkuji všem, co jste video dokoukali až do konce. Budu rád, když video podpoříte lajkem, napíšete nějaký komentář pro algoritmus. Video budete sdílet například na svůj Instagram, což mi pomůže úplně nejvíc. A já se budu těšit u dalšího videa. Čau.